Poslední den roku 2022 opustil papež Benedikt XVI. Tento svět. Nikdy nebudu tak chytrý jako on. Nikdy nebudu tak vzdělaný a nikdy nebudu papežem. A sorry, že jsem tak upřímnej, ale ty taky ne. A přeci jsou některé věci, ve kterých bychom ho mohli oba dva následovat. První v pravdě následováníhodná věc na jeho charakteru je jeho obrovská odvaha. Vstupuje na scénu církevních dějin jako jeden z konzultorů, jeden z poradců na druhém vatikánském koncilu, když je mu 35 let. Mně je 35 let a vím naprostý houby. Představa toho, že bych měl spolu rozhodovat o dalším vývoji církve. Představa toho, že bych měl vědět dost na to, abych se do toho mohl pustit. Abych zasvěceně někomu radil v této věci, je pro mě humorná. A věřím, že i pro Josefa Ratzingera to bylo podobně náročné. A přeci věřil, že i skrze něho, i skrze takto mladého floutka může promlouvat Duch Svatý. I skrze něho může působit v církvi. Další věc, ve které mi přijde, že Benedikt XVI. Byl vpravdě odvážný, je zaměření jeho oboru. Namísto toho, aby se věnoval bezpečnému svatému Tomáši Akvinskému, tak začíná studovat Bonaventuru a skrze něho Augustina. A nikdy toho nelitoval, přestože to nebyla bezpečná volba. Přestože to bylo rizikové a mnozí na to hleděli s podezřením, tak do jisté míry šel za hlasem svého srdce, šel k těm, kteří k němu promlouvali. A poslední oblast, ve které je nám vzorem svou odvahou, je jeho ochota rezignovat na post papeže po mnoha stoletích, kdy se taková věc neděla. Znovu se modlil, znovu o tom meditoval, to znamená přemýšlel v přítomnosti Boží, a rozhodl se podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, přestože to byl odvážný krok. Druhá věc, ve které je pro mě papež Benedikt velikým vzorem, je, teď to bude znít jako konspirační teorie, jeho nedůvěra k médiím. Moc dobře si pamatuju jeho rozmluvu o tom, jak byl u vytržení po tom, co prožil druhý vatikánský koncil, byl přítomen na jeho jednáních a podílel se na tvorbě jeho dokumentů, které potom podrobně studoval, tak jak velký byl rozdíl mezi tím, co chtěli koncilní otcové, a jaká byla agenda médií? Jaký byl rozdíl v tom, jak ten koncil interpretovali? Říká, jsou dva koncily. Koncil otců a koncil mediální. Ten jeden naleznete ve samotných dokumentech, když je otevřete, a ten druhý naleznete, když otevřete noviny, když otevřete v dnešní době, bychom řekli, internet. A tam najdete spoustu interpretací. A on to neříkal kvůli tomu, aby novináře obviňoval. Naopak věděl, jak důležitou roli hrají. Ale zároveň si uvědomoval, že novináři mnohdy nemají víru a mají agendu a to
znamená, že ty věci, které se dějí uvnitř církve, nemůžou vidět správně, protože je nevidí prismatem působení Ducha Svatého. A tak to interpretují jako třecí plochy dvou si odporujících klik a podobně. Osobně s tím musím zápasit, abych nešel po tom, co je jednoduše dostupné, jednoduše pochopitelné, je to zajímavé a vzbuzuje to ve mně emoce. Sáhnout po něčem takovém, co mi nabízí média, aby přežila, namísto toho, abych sáhl po zdroji a musel kutat na poušti, abych tam snad někde našel studnu, tak to je můj každodenní zápas. Papež Benedikt XVI. Je pro mě velkým upozorněním, abych šel ke zdroji, abych se nezabýval tolik interpretace a žabomyšími válkami, které z toho vzniknou, ale ptal se, co bylo v centru. Třetí věc, ve které je pro mě Benedikt XVI. Zdrojem inspirace, je jeho obrovská pokora. Když se ptáte lidí, kteří s ním měli co dočinění a kteří s ním byli v jednání, snad i ve sporu, tak co vám řeknou, je, že stěží, kdy mluvili s člověkem, který by jim tak pozorně naslouchal, který by potom, co oni řekli svůj názor, on to přeformuloval tím nejlaskavějším možným způsobem a dodal tomu ještě potřebný podklad racionální. Přestože třeba s tím plně nesouhlasil nebo chtěl argumentovat proti tomu, tak skutečně slyšel, co mu ten druhý řekl. A skutečně to chtěl slyšet. To je znakem obrovské pokory, které se musím učit. Druhý znak jeho pokory je to, že když si psal kázání, tak ta kázání také nechal revidovat teologem papežského domu. A což znamená, že on je jeden z největších teologů, který žil v posledních 500 letech na papežském stolci, který byl, tak si nechává komentovat kázání, aby se náhodou nedopustil nějaké chyby. Míra pokory, kterou to vyžaduje, je obrovská. No, já, amatér, abych si nechal kecat do svého kázání někým, kdo objektivně je vzdělanější, už to by bylo pro mě náročné přijmout tuto kritiku. Třetím dokladem jeho pokory je to, jak se choval vzhledem k papeži Františkovi po tom, co rezignoval. Kdo byl někdy v nějaké manažerské pozici, nastavil nějaké procesy, měl nějakou vizi pro ní, tak ví, jak to je velmi obtížné předat toto vedení někomu jinému. Zvláště pak, pokud má odlišný styl vedení, odlišnou vizi od té mé. A potom nejen mlčet k tomu, ale podporovat toho, kdo je nyní uvesla, to vyžaduje heroickou míru buď sebezapření, a nebo pokory. A jestli se to někomu povedlo, tak papeži Benediktu XVI. A poslední věc,
Moje oblíbená, co se týče Benediktovy pokory, je to, když se ho Petr Sévald zeptal, co teda dělá celý den na důchodě, tak mu pověděl, že velkou část týdne vymýšlí a píše si kázání, které bude mít v neděli pro sestřičky. Jako kdyby to potřeboval. Ale on tuhle tu svoji službu bral stejně vážně, se stejnou pokorou, jako bral každou svoji službu. I když to znamenalo kázat třema, čtyřma sestřičkám. Poslední věc, které můžu mluvit svobodněji, protože se mě zatím netýká. Ale snad mi jednou bude Benedikt XVI. Velkou inspirací ve schopnosti stárnout. Tak často vidím, že lidé, kterým je 70, 75, 80, stravují svoje síly, jsou frustrováni tím, že nezvládnou to, co by chtěli a v jejich hlavách měli zvládnout. Že mají tolik vaření a tolik uklízení a tolik práce na zahrádce a tolik oprav kolem domu. A rok za rokem jsou frustrovanější a frustrovanější, že to nezvládají tak, jako dříve. Benedikt XVI. Nám ukázal, že přijde chvíle, kdy už nemáme zodpovědnost za vedení tohoto světa. Nemáme zodpovědnost, abychom se podíleli na zlepšování tohoto světa svojí prací. Máme ustoupit do pozadí a žehnat tomuto světu, pomáhat tomuto světu prostřednictvím modlitby a trpělivého snášení utrpení. V našich hlavách velmi často může být představa, že to, čím se zasazuje o tento svět, je činnost. Ale úkol stáří, dobře se modlit a dobře trpět, není méně důležitý než úkol středního věku. A jako poslední a pro mě nejdůležitější věc, kterou mě Benedikt XVI. Učil, je, že nejpodstatnější věc je žít s Kristem. Jeho první encyklika Deus Caritas Est. Přečtu vám jednu jedinou větu z prvního článku. Na počátku křesťanského života není určité etické rozhodnutí nebo nějaká velká idea. Nýbrž setkání s událostí, s osobou, která otevírá před životem nový obzor a dává mu rozhodující zaměření. Na počátku, tím se nemyslí chronologicky na počátku, tím se myslí v základu. V základu křesťanského života není etika, není dokonce ani idea, systém myšlení, ale je setkání s osobou a vztah lásky k této osobě. A tou osobou není nikdo jiný než Ježíš Kristus. S tím stojí a padá naše víra. Řeknu to způsobem, který by Benedikt XVI. Nikdy nepoužil, ale který je vlastní mému naturelu. Můžeš být fakt bohatý, můžeš být fakt chytrý, můžeš být fakt uznávaný,
Pokud nemáš Krista, máš hovno. Benedikt 16. odešel z tohoto světa a jeho poslední slova byla Signore ti amo. Pane, miluji tě. Papež Benedikt 16. měl ve středu svého života Krista. Žil s ním den za dnem. A mně se tak často stává, že víc času strávím přemýšlením o lidech, přemýšlením o Bohu, klikáním zbytečnosti na internetu, pročítáním diskuzí a handrkování se o Bohu a o církvi. Namísto toho, abych trávil čas s tím, kdo mne miluje. Byl jsem stvořen proto, abych opětoval Bohu jeho lásku. A tak málo času tomu věnuji každý den. Takže se mám co učit od Benedikta 16. No a ty možná taky.